Tak v rámci této přednášky se podíváme na vznik a vstup prostorových dat, možnosti vstupu a různé typy sběru dat. A v druhé části přednášky se podíváme na data, která jsou volně dostupná v prostředí internetu. Na úvod musíme říct, že sběr geodat nebo naplňování základní báze dat je ve většině případů nejnáročnějším a nejdlouhavějším krokem v rámci GIS projektu. Když se podíváme na takové ty základní, na takovéto základní rozdělení financování těch projektů, tak na pořizování dat, jejich zpracování, analýza a aktualizace nebo údržba připadá 80% veškerých nákladů tohoto projektu. Můžeme říct, že obecně pro vstup dat můžeme použít různé zdroje údajů. Mohou to být mapy, náčrty v souřadnicových systémech, údaje z geodetických měření, statistické údaje a další. Samozřejmě při pořizování těchto dat musíme zvážit vhodný způsob pro jejich sběr, vhodné technické zařízení a také musíme zvážit cenu pořizování těchto dat. Zásadně můžeme zdroje dat rozdělit do dvou skupin, a to jsou primární a sekundární data. Primární data jsou data přímo měřená. Můžeme si to představit tak, že vlastně my přímo na ten bod s nějakým tím zařízením dojdeme a ten bod změříme. Patří tam teda terestrická měření, to znamená nějaká pozemní geodetická globální polohové systémy, fotogrametrie, dálkový průzkum země a laserové skenování. Do těch sekundárních to už jsou vlastně zdroje dat, které se zpracovávají z již sebraných dat, a to může být buď to manuální vstup přes klávesnici, digitalizace, skenování a vektorizace a konverze dat z jiných datových zdrojů. Tak my se teďka podíváme postupně na ty jednotlivé zdroje dat. Tak v prvním případě primární zdroje dat, tam jsme hovořili o geodetických měření. Tak můžeme vlastně, nebo geodetické měření je, že sbíráme nebo zaměřujeme na základě měření vzdáleností, svislých a odrovných úhlů, počítáme souřadnice neznámých bodů. Máme tady takové schéma ukázáno, máme tady například bod o známých souřadnicích, stanovisko stroje, který máme tady na obrázku, které počítáme, a potom další měřené body, které měříme z toho stanoviska. Víceméně to funguje tak, že máme bod o známých souřadnicích, my stroj stavíme buď to na bod o známých souřadnicích, nebo jsme schopni v tomto případě by to šlo spočítat například metodu protínáním zpět, spočítáme souřadnice toho stroje a následně měříme úhel a vzdálenost k tomu neznámému bodu. A dříve se pracovalo a měřilo tak, že se zpracovávaly klasické terénní zápisníky, údaje o pozemních geodetických měřeních a všechno se to počítalo ručně, vlastně všechny úhly a vzdálenosti se zapisovaly na papír. V dnešní době používáme takzvané totální stanice, to znamená, to je takový teodolit, který umožňuje měřit úhly elektronicky, zaznamenává je přímo do vnitřní databáze, do vnitřní paměti, umí měřit vzdálenosti pomocí laserového dálkoměru s přesností na setinu milimetru a vlastně ten software, který v té stanici je, tak nám přímo v reálném čase počítá souřadnice měřených podrobných bodů.
Tento způsob algoritmických měření je používán hlavně pro mapy velkých měřítek, to znamená pro hodně podrobné mapy, jako jsou katastrální mapy, technické mapy, plány. Produkuje vektorová data a přesnost je v centimetrech. Zase samozřejmě záleží na tom, v jaké třídě přesnosti měříme. Můžeme se dostat vlastně na přesnosti milimetrů. Dále tady máme globální polohové systémy. Ty jsou v dnešní době velmi populární. Existuje několik systémů funkčních nebo polofunkčních, některé jsou v přípravě. Ta nejznámější a nejrozšířenější je americká síť GPS Navstar. GPS znamená teda Global Positioning System a Navstar znamená Navigation with Timing and Ranging. Je to vlastně proto, že princip měření je na měření času, za který doletí signál z družice k přijímači a na základě toho času se počítá vzdálenost. Takže to je timing and ranging. Dále pak máme další systém, který se jmenuje GLONASS. Ten provozuje Rusko. GLONASS v dnešní době je funkční navigační systém a mnoho dnešních přístrojů podporuje vlastně oba dva tyto systémy, jak americký GPS Navstar, tak ruský systém GLONASS. Mají to například teďka nové turistické Garminy, které umí oba dva signály přijímat, ale samozřejmě nové geotické GPSky, se kterými jsme schopni se dostat až na centimetrovou přesnost. Zase čím víc družic, tím víc měření a tím přesnější máme výsledek. No a pak je tady Galileo, to je systém, který provozuje, nebo který má v plánu provozovat Evropská unie. Jak asi víte, tak Galileo má teďka nově sídlo v Praze a není to tak dávno, někdy začátkem března vyšla zpráva, že se povedlo zaměřit první bod pomocí systému GLONASS. Na orbitu má v tuto chvíli GLONASS 4 funkční družice, což je postačující minimum, abychom změřili souřadnice bodů na zemském povrchu. Ta přesnost byla, ten bod byl změřený s přesností zhruba nějakých 15 metrů, ale je to první počinek. Když teda budeme hovořit o té nejpoužívanější GPS Navstar, tak ta síť je vystavěna z 24 družic, které jsou na orbitální dráze ve výšce 22 000 km a jsou tak vysoko, aby z každého místa na Zemi bylo dostupných alespoň viditelných 6 satelitů. Ty družice vlastně jsou v orbitálních dráhách rozmisťovány tak, aby, jak už bylo řečeno, aby bylo vidět aspoň na 6 družic. Každá družice zná svoji přesnou polohu na orbitu a takže pozemní přijímač je schopný vlastně nebo ví, kde se má po té družici na tom orbitu podívat. Pro zaměření polohy bodu na Zemi už jsme říkali, že jsou potřeba minimálně čtyři družice nebo přijímat signál minimálně za 4 družic. To, abychom získali souřadnici XYZ, pokud nám stačí pouze dvourozměrná souřadnice, tak stačí ty družice 3. Samozřejmě čím víc družic, tím více měření a tím přesnější výsledek. Vlastně přesnost měření GPS není příliš veliké, protože ten signál, který prochází atmosférou, je určitým způsobem zkreslovaný a ta reálná vlastně chyba
při kódových měřeních vlastně máme dva typy. Měření můžeme přenášet kódová data a fázová data. Kódové měření používají ty turistické GPSky, takové ty levné přístroje nebo mobilní telefony, které mají GPS chip. Ty mají přesnost nějakých 10 až 15 metrů. Přesnější měření, ta fázová data, tam se dostáváme už na tu přesnost vyšší, tam můžeme třeba měřit s přesností až půl metru, nicméně pořád to není úplně ončo, takže se používají různé metody, třeba diferenciální GPS nebo RTK, která dokáže toto měření zpřesnit až vlastně na centimetry. A tady to máme i ukázáno. Tady se uvádí přesnost 5 metrů, ale to, jak si dokážeme představit, všechno jsou to pouze nějaké hodnoty. Z GPS měření dostáváme data ve formátu XYZ, která se dají velmi snadno importovat do GIS a následně tato data zpracovávat vektorizací a další úpravou. Ty jakoby, přístroje, které obsahují mobilní GIS, to znamená GPS, které jsou přímo určeny ke sběru prostorových dat, tak umožňují rovnou v terénu vytvářet linie, polygony, takže už s tím následným postprocesinkem není taková práce. GPS pracuje nativně v systému VGS 84 a musíme teda provést nějakou transformaci dat, abychom dostali nativní český souřadnicový systém. Mnoho těch GPS, které mají v sobě mobilní GIS, ať nějaký ArcPad nebo software od Trimble, po případě dělá dobrý software například i Carlson, Surf.CE, tak tyto zařízení nebo tyto softwary mají už v sobě zabudovaný ten transformační klíč, že ty GPSky jsou schopny měřit přímo v JTSK, takže získávaná data už jsou přímo v JTSK a nemusí se dále převádět. Co se týče výhod GPS, tak je tam levný a rychlý sběr dat. To znamená třeba oproti měření geodetickému, tak tam se vlastně přijde s tou GPS na místo, namačkají se bude a jde se domů, kdežto u té geodézie se musí ten stroj postavit, zorientovat a vlastně musí při tom měření být minimálně dva, kdy jeden stojí u stroje a druhý vlastně běhá s výtyčkou a odrazuje hranolem na ty podrobné body, které se měří. Z GPS se dá měřit kdykoliv, v noci i za každého počasí, ten signál není ovlivněn povětrnostními podmínkami. Snadná konverze do GIS a jak už jsem říkal, jsou ta měření vysoce přesná. Co se týče ceny těch přístrojů, tak ty turistické GPS přístroje, které máme k dispozici běžně pro kódová měření, se dají získat už v řádu tisíců korun. Přesné GPSky se dají sehnat, nebo ta jejich cena se pohybuje v řádu 100 tisíců. Co se týče nevýhod GPS měření, tak pokud měříme mezi vysokými budovami nebo v hustě zalesněném terénu, který blokuje příjem signálu družic, tak to měření hodně rychle degraduje na kvalitu a je potřeba použít jiné metody měření polohopisu, například tu geodézii, takže je vhodné toto měření kombinovat. A pak se také špatně měří nedostupné objekty, protože geodeticky jsme schopni změřit souřadnici věže kostela, kdežto GPSku bychom tam velmi špatně lezli. Tak
Dalším primárním zdrojem je fotogrametrie, fotogrametrické zpracování leteckých či pozemních snímků. Obecně můžeme říct, že fotogrametrie je věda zabývající se rekonstrukcí tvaru, velikosti a polohy předmětů zobrazených na fotogrametrických snímcích. Měření se uskutečňuje na fotografii a ne přímo na tom objektu. Můžeme říct, že fotogrametrie se dělí na několik typů. Takovýto základní dělení je fotogrametrie letecká a pozemní. A dále se dělí třeba na jedno nebo dvousnímkovou a analogovou či digitální. V dnešní době toto dělení platí stále, ale už se upouští od té analogové a přechází se digitální. Můžeme říct, že fotogrametrie nám umožňuje převod objektu z centrální projekce do ortogonální a produkuje rastrová data. Jo, ten převod znamená to, že když máme takhle snímek nafocený nějakou kamerou, tak my víme, že když nafotíme něco foťákem, tak je to středová projekce, a která nám zkresluje tu oblast. Když provedeme to správné zpracování těch dat, tak se nám z toho stane vlastně pravoúhlá projekce do roviny a my jsme schopni pak na těch snímcích měřit vzdálenosti a tak dále. Co se týče výstupu z fotogrametrie, tak výstupem je digitální ortofoto, to je vlastně překreslení toho leteckého snímku do té pravoúhlé ortografické projekce, proto se tomu říká ortofoto, a potom digitální model povrchu bychom řekli, protože vlastně z fotogrametrie získáváme to, co na té fotografii vidět, takže výšky budov i výšky stromů a tak dále. Přesnost té fotogrametrie závisí na velikosti pixelu. Vlastně v současnosti je to 0,17 metru až půl metru a data jsou k dispozici vlastně naskenovaná v rastrové podobě. Tady vidíte oblast překrytu šipku, to znamená, že to snímkování vlastně probíhá tak, že letí letadlo nad terénem, na břiše má takovou speciální kameru, velmi přesný foťák kalibrovaný, a prolétá nad tou oblastí a neustále snímkuje. Ty snímky mají překryt 60% a díky tomu překrytu vlastně na těch dvou snímcích máme nafoceno to samé, ale z jiné polohy kamery. Toho můžeme teda využít potom tak, že vlastně funguje to na principu třeba IMAXu nebo 3D kina. Když máme levý snímek, pravý snímek a software to vyhodnotí, takže je z toho schopen spočítat ten terén, vlastně to 3D, což vlastně stejně funguje v IMAXu, kde máte speciální brýle, které vám vlastně upravují obraz tak, že zase vidíte levým okem levé snímky toho filmu a pravým okem pravé snímky, ošálí mi mozek a ten nám vytvoří ten 3D vjem. Když máme vlastně ty snímky zpracované, oni se teda provazují na základě identických bodů, takže my v těch snímcích definujeme, které body jsou identické, tak je provážeme dohromady, pak probíhají nějaké výpočty, z toho dostaneme digitální model povrchu a na ten model my namapujeme na ten model my namapujeme to ortofoto. Je to vlastně taková jakoby pixelová transformace, kde my máme ten digitální model terénu
bereme z těch snímků každý vlastně pixel po pixelu, nalepí se to na ten 3D model terénu a pak se to jakoby promítne do roviny z toho 3D modelu terénu, takže některé pixely se nám jakoby zdeformují, protáhnou, zúží. To je vidět tady na tom výsledném ortofotu, tak aby jsme dostali ten pravouhlý průměr. Takže takhle se dokážeme představit, jak vlastně se nám ten snímek zdeformuje, abychom dostali ten pravouhlý průměr do roviny. Zpracování ortofoto snímků není příliš složité, ale je potřeba umět ty snímky číst, aby jsme byli schopni tam rozpoznávat ty identické body. A samozřejmě, čím jsou ty letecké snímky starší, tak tím je problematičtější to jejich zpracování. Tady se můžeme podívat na zpracované letecké snímky. Už jsou to vlastně zpracovaná ortofota. To barevné je současnost. To na tom pravém černobílém snímku je zobrazená ta samá oblast vlastně někdy v historii, takže dají se takhle zpracovávat časové řady, které se následně dají velmi efektivně analyzovat. Dalším primárním zdrojem, který je velmi důležitý, je dálkový průzkum Země. V dálkovém průzkumu Země se zpracovávají data z leteckých a družicových nosičů. To znamená, máme nějaké speciální senzory, které jsou připevněny buď na letadle nebo na družici. Princip vlastně dálkového průzkumu Země je ten, že se zachycuje a zpracovává odražené nebo emitované elektromagnetické záření a jsou to většinou vlastně spektra toho záření, která nejsou běžně okem viditelná. Takže hlavním může být infračervené, jako máme třeba tady na tom snímku, ultrafialové, mikrovlnné, radarové a tak dále. Na základě vlastně těch odražených paprsků můžeme identifikovat objekty z velké vzdálenosti, kde nám vlastně ta spektrální charakteristika těch objektů tyto objekty identifikuje. Takže vlastně na základě toho, jaký typ toho záření to či ono odráží, jsme schopni identifikovat nerosty, znečištění, kvalitu vegetace, geologii, využití země a tak dále. V dálkovém průzkumu Země se využívá jako zdroj záření hlavně Slunce. Nicméně samozřejmě, pokud se třeba měří infračervené záření, tak se může měřit i to, které vlastně objekty vyzařují, například teplo, případně to, které se přes den nakumuluje ze Slunce. No a samozřejmě data vlastně jsou to rastrová data, takže data dostáváme zpět v rastrové podobě. A systémy DPZ používají ke snímání dva druhy senzorů, a to pasivní nebo aktivní. Pasivní znamená, že zaznamenávají vyzářené nebo odražené elektromagnetické vlny, například od toho Slunce. A aktivní, ty používají svůj vlastní zdroj elektromagnetického vlnění, takže můžeme říct, že je možné ho používat ve dne i v noci. Výhodou aktivního senzoru je schopnost monitorovat mnohem delší vlnové délky než pasivní. Ty delší vlny i lépe pronikají atmosférou, mraky a dokonce i mělkou vodou. Nevýhodou je nutnost poskytovat energii tomu senzoru. Snímky DPZ mají tři
mají tři základní parametry, a to je spektrální rozlišení, prostorové rozlišení a radiometrické rozlišení. Spektrální rozlišení nám říká, kolik vlastně spektrálních pásem je v tom snímku uloženo. Takže například širokotónové obrazy, vlastně šedá má jedno pásmo, barevné mají například mají 3 RGB, že jo, a pak máme senzory, třeba Landsat, ten má 7 pásem, nebo Landsat Thematic Mapper má 7 pásem, ale máme družice, které mají třeba 15 pásem. A pak máme prostorové rozlišení, to je vlastně nejmenší plocha, která je rozlišitelná, což je vlastně jakoby velikost toho pixelu. Takže Landsat Thematic Mapper má 15x15 metrů v panochromatickém, to znamená černobíle, a 30 na 30 metrů v multispektrálním. Spot má 2,5 na 2,5 metru a 10x10 v multispektrálním módu. QuickBird má 0,6x0,6 panochromatickém módu a 2,5x2,5 multispektrální módu. A QuickBird patří mezi vlastně družice, komerční družice, které mají nejvyšší rozlišení obrazu. No a ta třetí, to radiometrické rozlišení, je kolik různých hodnot mohou dostat v každém spektrální pásmu. Jakási počet úrovní, rozlišitelných úrovní, jakási citlivost toho detektoru, je to radiometrické rozlišení. Takže Landsat Thematic Mapper má 256 a MSS, což je taky Landsat, má taky 64. No a pak ještě samozřejmě časové rozlišení, což je interval mezi dvěma úspěšnými přelety nad tím samým územím. A zde může hrát roli i počasí, že jo? Protože když jsou mraky, tak se nevždy dá úspěšně snímkovat. Landsat 5 má asi 16 dní, Spot asi 26 dní a tak dále. Když se podíváme na rozlišení družicových dat, tak tady máme ukázáno vlastně rozlišení těch jednotlivých senzorů. No a na tomto odkazu si můžeme vyzkoušet optické porovnání kvality snímku jednotlivých družic přímo na jednotné oblasti, včetně uvedení měřítka, pro jaké jsou data využívána. Co si můžeme podívat tady, tak máme ukázky. Spot a QuickBird. Spot má rozlišení 5 metrů. Máme tady ukázku vlastně infračerveného snímku, je to teda kombinace pásem zelené, červené a infračervené barvy. Infračervené snímky mají tu vlastnost, že vlastně vegetace nebo zdravá vegetace pohlcuje modrou a červenou složku spektra a odráží zelenou a infračervenou. Proto vidíme vlastně listy a já nevím, trávu vidíme jako zelenou. A třeba na podzim, kdy dochází ke změně množství chlorofilu v listech, tak se přestává odrážet ta zelená barva a začínají se odrážet i ty ostatní spektra, proto se nám ty listy zbarví. Co se týče toho infraspektra, jak to jsem říkal, že se taky dobře odráží a vlastně na základě nebo na intenzitě té červené barvy můžeme vyhodnocovat zdravotní stav vegetace. No a když se potom podíváme na ten QuickBird, tak to jsou vlastně nějaké takové pěkné už jako ortofoto snímky zpracované. Tady se můžeme podívat na výhodu DPZ, identifikaci ohnisek požáru. Když se podíváme na snímek vlevo, na snímek v pravých barvách, tak vidíme, že nám
že nám většinu té oblasti pokrývá kouř a nejsme příliš schopni určit ohniska toho požáru. Když se na to podíváme v rámci těch jiných barevných spekter, tak vidíme, tak vlastně kouř nám zmizí a jsme schopni identifikovat, kde nejvíc hoří. Co se týče výhod DPZ, tak v porovnání s leteckými snímky poskytují komplexní obraz rozsáhlého území tisíce kilometrů čtverečním na jednom obrazovém záznamu. Umožňují pravidelný sběr údajů, možnost rychlého zpracování, což je obvykle několik hodin po jejich naměření, a opakovatelnost aplikace stejných metod pro další interpretaci, takže můžeme vlastně sledovat vývoj oblastí. Jo, že vlastně oni používají mnoho let tu samou techniku a jsou schopni snímkovat neustále to samé, takže pak můžeme dělat nějaké vývoje a tak dále. A co se týče nevýhod DPZ, tak je tam to obvykle se pracuje v měřítku jinak 25 000 a v posledních letech se to zlepšuje a měřítko je menší, ale je to náročné na software a hardware a školní personál, protože zpracování družicových snímků je celkem komplikovaná záležitost. Co se týče dalších primárních zdrojů, tak velmi velmi in a v poslední době velmi využívané je laserové skenování. Říká se mu LIDAR, je to Light Detection and Ranging. Je to technologie, která umožňuje sběr digitálního modelu reliefu a modelu terénu bezkontaktně a i v zalesněných oblastech. Je vhodný pro tvorbu 3D modelu města, analýzu vegetačního pokryvu, sledování nadzemních vedení a dostáváme z ní vektorová data ve 3D. A princip je velmi jednoduchý. Máme letadlo, které má, ještě takhle, ještě musíme teda na začátek upřesnit, že ten lidar se rozlišuje na pozemní a letecký. Princip je stejný. Na leteckém lidaru je točidlo umístěno na letadle, pozemní lidar je točidlo umístěné na zemi, na nějakém stativu. Nicméně, když se koukneme na ten letecký, tak letí letadlo, na břiše má skener. To letadlo má GPS v sobě, takže známe přesnou polohu toho senzoru a známe čas, za jaký doletěl ten paprsek na zem a dostal se zpátky do senzoru a z toho jsme schopni spočítat souřadnice vlastně na zemi. Výhoda toho laserového signálu je, že prochází vegetací, on má několik odrazů. On udělá první odraz, jakoby, že se rozpadne. První odraz se vrátí od koruny stromů, další od nějakých dalších pater vegetace a ten poslední od země. Takže jsme schopni dostat digitální model povrchu s vegetací nebo digitální model reliefu bez vegetace. Jo, tady máme ukázku. Máme tady digitální model povrchu, to jsou vlastně ty první odrazy, který se dají odfiltrovat a dostáváme digitální model reliefu. Já tady jednoduchá ukázka, jak to letadlo letí a snímá. Pak existuje i pozemní laserové skenování, jak jsem o tom hovořil. Tady máme na ukázku vlastně naskenovanou pravčickou bránu pozemním skenerem a vpravo je zámek Kozel, kde se skenoval i interiér. Další velkou skupinou jsou sekundární zdroje dat. Jsou to již jednou zpracované primární zdroje. Jsou v nich tedy obsaženy chyby, které vznikly již při prvním zpracování dat, a tudíž sekundární zdroje dat nikdy nebudou přesnější než zpracované primární zdroje. To si musíme pamatovat. Existuje několik možností vzniku těch sekundárních dat. Ten vznik může být manuálně přes klávesnici, což prakticky nepřichází v úvahu. Je to velmi pracné, protože se musí všechno zadávat přes klávesnici, včetně souřadnic.
pak je tady digitalizace, kde se převádí převod analogových dat přímo do digitálních, k tomu se používá digitizer, což tato metoda v dnešní době velkoformátových skenerů již pomalu jakoby padá. Používá se tak tablet, je to zařízení na snímání souření s různou velkou pracovní plochou. No a funguje to tak, že to je vlastně taková velká deska, která má v sobě nějak prostě něco jako cívku. Máme takovou speciální myš, která má taky cívku a funguje to na principu nějaké indukce, takže my si připevníme tu mapu na ten digitizer a pak touhle myší oklikáváme ty jednotlivé body na té mapě a ten počítač vlastně díky té indukci pozná, na které poloze na tom digitizéru je ta myš. No, tato metoda je v současnosti nahrazována vektorizací digitální, o které budeme hovořit za chviličku. Existují dvě základní metody digitalizace, to bodová anebo proudová. Bodová je, že se kliká prostě na každém vrcholu. Pak je proudová, kdy počítač automaticky zaznamenává sekvenci bodů po časovém nebo vzdálenostním intervalu. A konkrétní postup digitalizace je následující. Nejdřív se definuje oblast, to znamená definování minimálních a maximálních hodnot souřadnic, nebo můžeme tomu říkat třeba i extent. Pak je to registrace mapy, kdy se zadávají nějaké čtyři kontrolní body. Pak je ta vlastní digitalizace mapy. A pak probíhá editace chyb, jako nespojení čar, nedotahy, přetahy, vícenásobné zaznamenání, což vlastně souvisí s topologickým čištěním těch dat. Co se týká výhod ruční digitalizace, tak jsou malé finanční nároky, ty digitizéry jsou relativně levné, pracovní síla také může být levná, protože tady pro tu práci nemusí být mít člověk nějaké velmi speciální vzdělání. Flexibilita, adaptabilita na různé zdroje dat. Technika je snadno zvládnutá v krátkém čase a dá se to tady velmi snadno naučit. Kvalita výstupů je víceméně vysoká a digitizéry jsou velice spolehlivé a přesné. A je tam velmi snadné následně ta digitalizovaná data upravit. Jaké jsou nevýhody? Tak přesnost je limitovaná stabilitou vstupního média a digitalizace je únavná a nudná, takže to časem vede k chybám, které operátor může vytvářet. Pak tady máme vlastně další metodu skenování a vektorizace, takže ta data se naskenují a následně se převedou do digitální podoby. Těchto metod se v dnešní době používá více. Ke skenování se používají speciální mapové skenery, kalibrované, a jejich cena se pohybuje taky ve stovkách tisíc korun. Takže ke skenování map není příliš vhodné používat domácí stolní A4 skenery. Můžeme rozlišit tři typy skenerů. To jsou bubnové, deskové a posuvné velkoformátové skenery. Jo, tady máme ukázány ty jejich obrázky. Pro logi se nejvíc používají velkoformátové posuvné skenery, kde se vlastně tam ta mapa nasadí a je protažená vlastně přes ten snímač. Jaké jsou nejdůležitější hodnotící ukazatele skenerů? Tak je to rozlišení dots per inch nebo DPI, což je vlastně počet bodů na palec, potom přesnost v procentech,
obvykle v procentech, například plus minus 0,04%. A to nám říká, s jakou přesností je vyroben snímací senzor. Potom, jestli jsou ty skenery barevné nebo šedotónové. Když se používají i skenery monochromatické, šedotónové, ale i skenery barevné. No a tady máme jakoby takovou tabulku vhodnosti použití DPI. Takže 800 až 1000 DPI se používají pro ryté nebo leptané kontury, linie, které mají mezeru mezi jednotlivými objekty menší než je její šířka, a linie ještě se šířkou menší než 0,01 mm. Pak 500-600 DPI ryté nebo leptané liniové objekty nebo kreslené kontury. 400 a 500 DPI jsou kreslené liniové objekty, polygonové vrstvy vegetace, druhy půd. 300 a 400 DPI liniové objekty kreslené tužkou a mapy na papírovém podkladu. 200 až 300 DPI se používá pro šedotónové fotografie a 180 až 200 pro barevné fotografie. Co se týče konkrétního postupu při skenování, tak můžeme to rozdělit do následujících kroků, a to je výběr rozlišení, výběr přesnosti, příprava mapy ke skenování a to vlastní skenování. Výběr rozlišení je velmi důležité rozhodnutí, protože platí, že dvakrát větší rozlišení vede ke čtyřnásobné velikosti výsledného souboru. A pak je tady výběr přesnosti a také přesnosti vstupních dokumentů. Zase nikdy nelze dostat přesnější výstup než vstup, vždy je to naopak, jo? Takže nemůžeme dostat přesnější mapu, než jaká jde do toho skéneru. Musíme brát v potaz taky to, že ty mapy, které se skenují, tak nějakou dobu třeba ležely v archivu a mohlo u nich dojít k nějaké podélné a příčné srážce mapového listu. Takže je opravdu potřeba všechno brát s nějakou rezervou a přípravou. Pak se ty mapy připraví ke skenování, to znamená, že se očistí od mechanických nečistot, identifikují se vlícovací body, případně se upraví nečitelné části a pak se teda naskenují. No a co se s nimi děje dále? Dochází k registraci pomocí vlícovacích bodů, to znamená transformace nebo georeference, volitelně úprava jasu, to znamená jas, kontrast, prahování, ekvalizace histogramu, potom čištění rastrového podkladu a dále případná vektorizace těch podkladů. Tak, hovořili jsme, vlastně skončili jsme u těch rastrů s tím, že volitelná vektorizace. Vektorizace má stejný princip jako digitalizace, ale zákres prvků se provádí přímo nad obrazovkou, což je dnes velmi rozšířené. Takže my si vlastně naskenujeme, co je potřeba, nebo otevřeme si jakoukoliv rastrovou mapu a můžeme si ji pomocí nástrojů GIS převést do vektoru. Princip je následující. Zase můžeme rozlišit vektorizaci automatickou, poloautomatickou a ruční. Automatická vektorizace je taková, že vše dělá počítač. Je to velice rychlé, ale pak je nutné provádět nějakou korekci a čištění vektorových dat, což je velmi zdlouhavé zase. Jo, takže ne vždy to, co je automatické, musí být zákonitě rychlejší. Pak je poloautomatická, což je interaktivní metoda, s tím, že počítač sám vektorizuje, ale uživatel pouze koriguje sporná místa. Tam třeba je rozšíření ArcScan v prostředí ArcGIS, v případě program Descartes. A pak je ruční, kdy to je plně interaktivní, uživatel sám provádí vektorizaci na základě rastrového podkladu. Některé systémy umožňují automatizovat alespoň přichycení
na Raster, což je například software Kukesh nebo GeoMedia Pro. Následně může být nebo další z těch zdrojů těch sekundárních dat je konverze dat z jiných digitálních zdrojů. To znamená, že se načtou digitální data a následně se skonvertují z jiných formátů. Důležité faktory je formát souboru, kde má možnost ho použít, importovat případně, existují nějaké konverzní programy, přenosové médium, tematický obsah dat, měřítko a přesnost, časový interval pořízení, souřadnicový systém, problematika kompatibility datového modelu a následně cena. A následně všech exist, nebo k těm datům, které se nějakým způsobem zpracují, je potřeba přidat atributová data. Vstup atributových dat může být manuální, kdy zadáváme data pomocí klávesnice, je to nejběžnější způsob. Atributy se pak navazují na prostorovou část pomocí primárního klíče, o tom jsme ji vlastně hovořili při atributových dotazech. Nevýhody, to je problém kontroly správnosti zadaných údajů. Můžeme používat dvě základní metody kontroly, a to je single key data entry a double key data entry. Single key data entry znamená, že jeden operátor zadává atributová data a druhý operátor již zadaná data kontroluje. Tato metoda se používá při limitovaném čase a financích a je vhodná spíše pro menší projekty. Double key data entry data jsou zadávána dvěma na sobě nezávislými operátory, kdy každý zadává stejná data a poté se obě varianty v počítači porovnají. Při nalezení rozdílných hodnot se zadaný atribut překontroluje a opraví. Tato metoda se používá na větší projekty, u kterých velice záleží na správnosti zadaných údajů. A další metoda vstupu atributových dat je skenování, kdy se skener skenuje s využitím OCR, což je vlastně automatické rozpoznávání písma. Jak nevýhody jsou, že nelze převést na všechna data. Je tam nutná pečlivá kontrola toho rozpoznávání a nutnost ručního nalezování atributu na prostorovou část, podobně jako u ručního zadávání dat. Poslední metoda pro převod atributu je načítání atributových údajů z jiných již digitálních zdrojů a jejich následná konverze. To je například to, co jsme si ukazovali v jednom z předchozích cvičení, kdy používáme vlastně excelovské tabulky, které připojujeme do GIS. Opět tady máme nějaké důležité faktory, jako je formát, přenosové médium, tematický obsah, problematika a následně cena. Co je velmi důležitá součást dat, tak jsou metadata. Metadata jsou takzvaná data o datech. Je to informace, která nám říká, co ta konkrétní data obsahují. Tyto informace jsou zvlášť důležité, pokud je zpracováno několik druhů dat. Pomáhají tedy potom lépe organizovat a udržovat přehled nad daty. Problematika tvorby metadat je velmi úzce spjata s tvorbou digitálních dat a jejich převody. V metadatech by měla být obsaženy následující informace, co je obsahem dat, jako tematická složka, rozlišení, jak prostorové, popisné, časové, formát dat, datum pořízení těchto dat a kontakt na pořizovatele nebo na správce. Tady máme ukázku vlastně nějaké mapy a jejich metadat, takže tady máme popis, typ, formát, název, zdroj a tak dále. A velmi důležité je i popis atributů, vlastně, které jsou v těch datech zobrazeny. Velmi důležitá je kontrola údajů a odstraňování dat, protože při vkládání dat do systému není možné zabezpečit správnost 100% zadání dat. Identifikace chyb je velmi obtížná, obvykle se data kontrolují vizuálně. Dalším způsobem kontroly
chyb prostorových dat je proces vytváření topologie nebo topologické čištění dat. GIS má většinou schopnosti procházet místa s potenciální chybou a umožní uživateli interaktivně odstranit případné chyby. Existují nějaké prostě způsoby na kontroly chyb v těch datech a tak dále. No a co se týče možných chyb při zadávání, to může být nekompletnost dat, kdy nám schází body, linie, polygony, chybné umístění prostorových dat, kdy vlastně chyby vycházejí ze špatné kvality vstupních dat, nebo z nedostatečné přesnosti při digitalizování, zkreslení prostorových dat, vlastně to jsou chyby z nepřesnosti vstupních dat, jako je deformace podkladových dat, zkreslení již existující analogové kresby, nadále potom špatná vazba mezi prostorovými daty a atributy, nebo atributy jsou chybné nebo nejsou kompletní. Je to velice častá chyba, zvláště pokud jsou atributy pořizovány z různých zdrojů v různých časech. Má identifikace chyb je obtížná. Kontrola dat se provádí buď to vizuálně, nebo pomocí topologického čištění při vytváření topologie. Nejčastěji chyby odhalené při vytváření topologie jsou například třísky a mezery, mrtvé konce, duplikátní linie a někdy tedy i přiřazení více centrů do jednoho polygonu. Třísky a mezery, sliver and gaps, to nastává, když máme společnou hranici, která je digitalizovaná z různých zdrojů, ačkoliv v terénu představují jednu a tu samou. Jo, takže v takovém případě jsou linie představující tuto hranici neidentické, takže se nepřekrývají. Mrtvé konce znamenají nedotahy a přetahy. Duplikátní linie, hlavně v CAD, ale i u GIS, můžeme prostě linie, která nám duplicitně popisuje hranici. No, ale většina systémů obsahuje funkce, které umožní automaticky tyto konflikty vyřešit a jednoduše opravit. Co se týče chyby právního charakteru, tak tato problematika je v České republice v posledních letech velmi problematická, protože problematika autorských práv v prostorových datech, tím, že jsou tato data digitální, velmi snadno se kopírují a publikují, tak je malinkato sporná a je potřeba se vždy řádně přesvědčit o tom, zda máme potřebná povolení k nějaké prostě k nějakému jestli máme povolení k publikaci těch dat a tak dále. Tak, další část přednášky jsou data dostupná volně na internetu, protože, jak jsme říkali, tak pořizování geodat je velmi nákladné a drahé, ale existují teda služby, ze kterých my si tato data můžeme do našeho prostředí GIS zdarma připojit. My si ta data můžeme prohlížet, ukládat jako obrázek, ale nikdy si vlastně neuložíme ta zdrojová data, takže my si tu vrstvu jako jenom půjčujeme. Samozřejmě je, při použití je potřeba vždycky do té mapy připsat vlastně, kdo je autorem nebo kdo je vlastníkem těch dat. Na rozdíl od například USA jsou i data pořízená ze státního rozpočtu státními institucemi spoplatněna. Často jsou poskytována za zvýhodněnou cenu nebo při dodržení určitých podmínek jsou tato zdarma, ale nelze se na tom spoléhat. Mezi jeden z těch velkých portálů, která zpřístupňují prostorová data, tak je portál veřejné správy České republiky. Adresu má geoportal.gov.cz. Ty vrstvy, které tam prezentuje, tak se dají do ArcGIS připojit pomocí ArcGIS serveru. S tím, že obsahuje, vlastně jsou tam k dispozici řady základních dat, tematicky zaměřených dat pro celou Českou republiku.
Takže můžeme tam získat podkladová data, třeba DMU25, můžeme tam získat i nějakou starou mapu, druhé, třetí vojenské mapování, můžeme tam získat rychlost mapy, rychlosti větru, využití půdy a tak dále. Jo, tady máme odkaz, vlastně pomocí kterého a my si tu můžeme připojit do GIS. V rámci cvičení si ukážeme, jak na to. Jo, tady máme ukázku nějaké mapové aplikace, kde máme vlastně je to ukázka z té aplikace Scénie z geoportál gov.cz, kde jsou tady vidět ty mapové služby, které jim tam běží. My si je můžeme nějakým způsobem zapínat a vlastně ty samé vrstvy si následně můžeme připojit do GIS. Třeba když si připojíme takovouhle katastrální mapu a chceme si pak měřit rozlohy pozemků nebo budov, tak je potřeba si tato data převést do vektorové podoby, takzvaně jakoby je zvektorizovat. Tady máme další ukázku, typy krajiny podle využití, takže těch podkladových dat je tam opravdu hodně a velmi snadno se připojí a velmi dobře se s nimi pracuje. A další server, který běží vlastně pod Cenií, je server kontaminace Cenia.cz. V rámci tohoto serveru máme k dispozici letecké snímky z roku 1953 zpracované pro celou Českou republiku. Jediné co, tak vlastně v poslední době už tato mapa není dostupná jako ArcGIS služba, i když bývala. Ale i tak je to zajímavé si tato data prohlédnout. Co se týče dalších nějakých geoportálů, kde mohou být zajímavá data, která se dají připojit do našeho ArcGISu, tak je třeba mapový portál Agentury ochrany přírody a krajiny České republiky, geoportál Českého úřadu zeměměřického katastrálního, územně identifikační registr adres a tak dále, včetně krajských geoportálů. Velmi, velmi hodnotným zdrojem prostorových dat je Český úřad zeměměřický a katastrální. Vlastně www.čuzk.cz, oni provozují svůj vlastní geoportál, který nám tato data některá zpřístupňuje, můžeme si je připojit do ArcGIS, ale mají i vlastně svoje datové sady, které prodávají, po případě studentům poskytují zdarma. Takže máme tady geografická data státní správy, takže oni nabízejí vektorová data, základní báze geografických dat, nabízejí digitální model území 1 ku 25 tisícům, digitální model území 1 ku 200 tisícům, státní mapu v měřítku 1,5 tisíc, to jsou vektorová data, co se týče rastrových dat, tak poskytují státní mapu 1 ku 5 tisíc a potom rastrové základní mapy 1 ku 10, 25, 50, 200 tisíc, 500 a 1 milion. Samozřejmě poskytují i mapové archiválie, jak se tam u nich zakoupit nebo získat pro potřeby bakalářských diplomových prací, třeba staré císařské mapy, teda staré mapy císařských otisků, to znamená staré katastrální mapy, staré mapy odvozené z 50. let. Takže ty možnosti jsou velmi široké. Máme tady dále Zabaget. Patří mezi ta vektorová data, která nabízí ČUZK, obsahuje polohopis i výškopis. Je to vlastně mapa v měřítku 1 ku 10 tisíc, která je aktuální a velmi podrobná. Tady máme ukázaný ten výškopis, který se dá dále využít ke tvorbě digitálního modelu reliéfu. A tady ukázka
toho jejich geoportálu. Hodně těch dat se dá připojit pomocí toho vzdáleného připojení, buď to VMS server, což je OGC standard, že web mapping service, a třeba základní mapa v měřítku 1 k 10 000 se dá připojit jako typ služba REST ArcGIS server. No, pak máme další vlastně takový zdroj dat, je internetový zobrazovač geografických armádních dat, který je na adrese isgard.cenia.cz. Zde se dá prohlédnout digitální atlas povodně, případně vyhledání historických leteckých snímků. Takže to je zase takový další informační systém. Pak tady máme AOPK České republiky. Většinu informací najdete přímo na internetových stránkách, které AOPK provozuje. Jo, ty oficiální stránky jsou nature.cz a pak jsou tady další stránky, které s tím souvisejí. Pak tady máme portál informačního systému ochrany přírody. Nabízí opět nějaké VMS služby, to znamená vrstvy, které se dají připojit do ArcGIS a můžeme s nimi pracovat. Tady je ukázán odkaz, který se vlastně do ArcGISu vkládá, lomeno název služby, který je tady. Takže máme tady přírodní biotopy, územní soustavy Natura, přírodní lesy v České republice a tak dále. Pak je tady Česká geologická služba, ta nabízí zobrazení online přes internet, zase je to na adrese geologické-mapy.cz. Tady je ukázka vlastně z mapy 1 k 25 000 a 1 k 50 000, která se od ní dá získat. Některé vrstvy lze načíst do ArcGIS pomocí VMS, a to jsou geologické mapy, regionální geologické mapy a tak dále. Jo. Takže ne všechny mapy se od nich musí nějakým způsobem získávat, mnoho těch map se dá vlastně načíst vzdáleně, bez nutnosti tato data shánět a stahovat, případně kupovat. Pak tady máme Výzkumný ústav vodohospodářství TG Masaryka na adrese hais.vuv.cz, který nabízí data ke stažení. Toto je velmi dobrý zdroj dat, protože dostáváme vlastně zdarma ke stažení administrativní uspořádání oblasti povodí ČR, povrchovou vodu, podzemní vodu, chráněná území, užívání vody a vodohospodářské mapy. A další data, která jsou k stažení, jsou například vlastně ze struktury Dybavod, záplavová území, což jsou velmi, jakoby velmi hodnotná data, která můžeme mít k dispozici. Potom pěkná data nabízí Povodí Labe, vlastně jsou to nějaké hektometry Labe v evropské kilometráži, nová kilometráž Labe, záplavová území, takže zase jsou pěkná data ke stažení. Pak máme SovaGIS, který nám dává nebo poskytuje základní charakteristiky BPEI. Opět můžeme si tuto BPEI mapu připojit přes tento odkaz jako službu VMS.